Mně se taky na to nelíbilo v životě, ale musel jsem se postavit. A kolikrát často proti své vůli. To ze mě udělalo chlapa. Co chceš dělat? Odpověz. Co chceš dělat? Nemám ti za zlé, že nevíš. V tvém věku se to stává. Ale dokud nebudeš vědět, co máš dělat, budeš dělat to, co chci já. Není to dávno, co má brada byla holá, když tu náhle přišel vůz malý a zrzavý. Koupil jsem si holení a večer místo školení holil jsem se potají, tak jak to hoši dělají, když mě náhle prozradili boty vrzavý. Na prstech bychom spočítali, kolik chlapců chce do kšeftu. Je takhle. Každý chce být astronautem, kosmonautem, radiomechanikem. A když nějakého kluka dostanem, tak je to určitě nějaký kripl. Já jsem ti řekl ahoj. Jsem ti taky řekl ahoj. No jo, a jak? Ahoj. Ty jsi mě řekl oj. Slyšíš ten rozdíl? Ahoj. Oj. Slyšíš to jo? Ale ahoj. Oj. Slyšíš to jo? Ahoj. To